všechny žetony. Máš to. Vivin. Jeho noho ne. Mícháte. Mě to nebaví. To se říká stavce. Micháš. Ty vole, to smrdí. Fakt? Čekaj. Vacínek, když je to u tebe máme měnit. Já neproplácím. Já ty. Nežer. Vůbneš. Kolik je hodin? 18:55. 20:06. To je co blbý. 08. 06. 08. 06. Zápas velkou palem. Vy se sem poslal. 07. 08. 06. 07. 06. 07. 06. 7. 07. 7. Klasická hra, jo. Dej si čekáme. Tam dá stovku. A nevím, Pak Magor. Tak borovský ty vole. Že jo? Co? Vždycky stovku hned. A Váca tam dal jednou 730. No už je 08. Já jsem dal Já nezačínám na nejvyšším, já jdu pomalu. U něj nevíš. Já No, jdeš pomalu, ale pár. Já jdu vždycky ze stovky na 2 a pak Všichni skončím. to polnou a on. Stejně jsem měl samý sračky. Tak jako, hele, je tady 5 karet, vy přidáte a pak foldnete, jako, to je logika. Tak ale když dáš nejdřív 20 Borovský minut a pak to tam hrál dáš na ty 100, vole. tak to je jasný, že to člověk rozmyslí, že jo? Kde? Tamhle ty vole. Nemá cenu Nedělej, že přemýšlet. to Tamhle bude to je. rozmyslí. Říká naprava. Ty vole, tady je nuda. Aha, vacím Je karta. to smrtelně vážně. a Musíme jo. Musíme se to naučit. Jo, musíme. Au. Jak teď A to? co mám? Jak to není přehled? Jo, kada to Ty vole, to jsou To půjde. To je dobrý. A já se kouknu, co mám. Jebej. Tady stojíš ty vole. S tou rukou ta ruka pádí mě. Já zahazu. Ty zima. Jí práce. Asi tak no. Cokoliv, no, Kolik je hodin už byla film? Seduj krčáku. A ono nic. Teď vyfoldnete a on to stane. Hej, čím se, pojď sem. Čím jsem to? Podívám ti